Já mám vždycky... Ty vole, ty jsi účinkující, ty vole. Ne, ona, ty vole. To tvoje. Yeah. Že se mohli dát celý, ne? Si dáme, protože je na tebe. Ty vole, chci se... Zdání karneval, kde prčas. Nebo cena nezjistitelná. Cena nezjistitelná. Nebo výrobek není v počítačovém systému. Nelze prodat. Nelze prodat. A v lepším případě výměna pokladní. To se dávám opravdu hodně běžně. Jo, jasný. Obzvláště v IKEA. A ho nemusí živit koně, ale jenom sami. To je fakt. Tohle je prase, hele, to je prase. Vidíš. Tady by se mohli vystoupit, to je. A za Felici dal 450 tisíc. To je Tropico. Yeah.
gastronomia, ty vole. Aqua portable. Ty vole, to je rajno za minutu. Ty vole, to je krásné. Zase pozbírám latroše, vej. Ty vole, nádhera. Nádhera, ty vole. Je férovej chlap, ty vole. To znamená zlatý negr. Nekecej. Je 8:45 ráno, jo. A teď mrkni kamerou na tu porychtovanou střechu, jo. Jestli to bude pátek se nějak smrkodem. Hodně se lidí záležitost.